Що ми то сидимо? Вставай, вставай. Що стане? Вставай, ще не граємо, не, ти чи що за нами? Вставай. Пісніджем, вставай. No, koukej, ne, tady musíš něco říct, tak je tady, chceš se hezky sejít, nic si tady prostě chtěl, tak se tam podívej a povídej, prosím tě, povídej. Hej, že vám povídej? No, čtvrtýho. Jo, dobrý, pardon. Co vám povídej? Pardon, čtvrtýho desátý. Jsem se to učil. Čtvrtýho desátý. Ano. Rock opera. Ano. Romeo a Julia. No samozřejmě. Určitě poznáš. Tak, to raš. Rock opera CZ!